Dan lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tady je Paul Infoman. Dneska to byl takový let's playček GTA s takovýma tričkama. Tak jdeme na první triček. Tak ten byl hodně libovej. Ještě zkusíme nějaký ty figle, jaký ty jejich. To já teda moc nechápu, ale buď už to prdele, teď jsem letěl úplně kam jinam. Wow, ježiši Maria, tak tohle jsem nechtěl, sorry kamarád. Dobrý, co, to čumí to, jak to dávám, co? Zavidíte, tak pojď, ne, pojď ty Marko, kam zdrhoš? Jo, ty budeš drhat, vole morec. Jo, co ty najednou, nejdeš, co? Tak pojď, ne. A musíme zaklidit stopy. Dobrý, stopy uklizené. Ještě musíme zahodit důkazy kola. Stopy zaklizené, kolo rozstrčeno. Zaklidit důkazy tady košem, protože tyhle tam jsou různý všechny důkazy, tam vždycky hrabou do koše první, co je. Dobrý, koš zneškodněn, tak zdarat.